I'm sitting down and read that piece. Thank you.
si taky můžeme ukázat tři základní typy těch krápníků. Od země nahoru pojmenování. Když trošku zapojíme fantazii, tady nahoře, ten útvar by nám měl připomínat dvě sovy. Tady se na takovém prudkém svahu pasou ty oječky, ty kateřinky. A od stropu dolů pověšený na hlavu tisí pažán. Před námi na zemi karit s vínem. Budeme pokračovat a tady za zatáčkou pravou vedle chodníku si všimněte dvou nejvyšších strážníků v jeskyni. Pohled do slavy.
potere. Po překonání nejvyššího bodu naší pěstkyní jsme společně sestoupili do Zlatého domu, nebo také do domu Ticha. Na svahu před vámi můžete vidět turecký hřbitov. Hřbitov se mu říká, protože salamity, které je tvoří, jsou již vyschlé, tedy mrtvé. Vévodí mu Turek s turbanem na hlavě. Malou dominantou tohoto domu je napodobení na nejvyššího České republiky Sněžky. Nad ní vysí stalaktit, který pro svou nazelenou barvu dostal název okurek. A vzadu na stěně nám vyhrávají plavé jeskyní varhany. Když se otočíte, uvidíte 60 metrů vysoký komín, který se spirálovitě stáčí vlevo. Ten ale stejně jako ostatní komíny v těchto jeskyních nedosahuje až na zemský povrch. A to z toho důvodu, že nad námi ještě stále 100 metrů devonského vápence. Dole nad schodištěm nám visí suché palmové listí a dom uzavírá zmenšení na babylonské věže. Nad ní se nachází asi nejznámější krápníky punkevních jeskyní, a to stalaktit jehla a stalaktit pod jehlou. Jistě vás napadlo, že se asi zanedlouho spojí, ovšem musím vás zklamat. Došlo k posunu skalních desek, stalaktit jehla vyschl a přestal růst. Kdyby se tomu tak nestalo, spojili by se na 750 let. Protože jsou od sebe tak malý toho černého krápníčku. Ten pro svou barvu dostal název Černoušek a je to jediný krápník, na který si v našich jeskyních můžete beztrestně sáhnout. Praví se o něm totiž, že je kouzelný.
Kdo se ho dotkne, by má prostělé ruky a bude si něco přát, tomu se to přání prý do roka a do dne splní. Ovšem pozor, má to dvě podmínky. Tou důvodů. Původně se jí užívalo po cestě a do propasti Macocha. Ještě toho roku potom byla dynamitem vystřílená chodba nová, 80 metrů dlouhá. To se do propasti teď vydáme my.
A jezírko Dolní, které až vypadá jako malá louže, je hluboké neuvěřitelných 51 metrů. Do propasti Macocha ovšem neústí pouze jeskyně Punkevní, ale mnoho dalších jeskyní. A to například pod Dolním můstkem jeskyně Podmůstková. Tady za mnou jeskyně Větrná a za vámi jeskyně Erichová. Jeskyně Erichová jako jediná nemá žádnou krápníkovou výzdobu, je ovšem pozoruhodná tím, že z ní byla objevována vodní plavba a žije v ní 18 druhů netopírů. Nejznámější z těchto jeskyní. Thank you.
Thank you.
Я раньше понимаю, что у меня на мне звучит хуже. А ты крестился. Подойди к краю, смотри. Я думаю, что не страшно. Дико, смотри, как интересно. Держись за палочку. Ну, мы сейчас так идем прям просто. Куда я буду читать, у меня папа не пускает. Специально, чтобы страшно не было темности. Может быть, так и
получается ощущение, что мы не на самом деле. Такие вещи маленькие. Да. Сейчас метров 50. Видит такой прям. Маленький. Красивая. Ой, прям пальчика. Все красиво. Это мы сейчас вот на высоте шестиэтажный дом. Нет? Больше. Больше. Мне кажется, прям же ближе. Конечно. Ну сколько идет?